půlnocí končí na Domažlicku klasické analogové televizní vysílání. Dál už bude fungovat jen digitální. Dnešní půlnocí končí na Domažlicku klasické analogové televizní vysílání. Dál se tam bude vysílat jen digitálně. Historický mezník se zatím dotkne jen lidí z Domažlicka. Postupně budou následovat další části země. Poslední klasický vysílač má přestat fungovat nejpozději v roce 2010. Ještě dnes mohou lidé na Domažlicku sledovat oblíbený televizní pořad pomocí své staré antény, ale od půlnoci naladí jen zrnění. Kdo se chce dívat dál, musí mít buď set-top box, satelit nebo kabelovou televizi. Základní set-top boxy jsou nejlevnější, ale nemají velké možnosti. Ty nejjednodušší jsou někde okolo 1200 a výš, potom ta cena roste, pokud je tam větší funkcionalita. Asi si to hodně lidí montuje samo na ten počet lidí, co si to koupili a ptali se. Sledoval jsem prodejny v Domažlicích, sledoval jsem tady, takže těch set-top boxů je dost. Já jsem si ho koupila a hned jsem si ho namontovala. Přechod na digitální vysílání se na Domažlicku týká jen lidí, kteří přijímají vysílač v ranní vrch. Poznají to jednoduše podle piktogramu v dolní části obrazovky. Ostatní diváci, kteří tento piktogram nevidí na programech České televize, tak jich se v této chvíli vypínání ještě netýká. Pokud některý z diváků nebude přijímat signál ani po připojení set-top boxu, měl by udělat následující. Ověřit si dostupnost digitálního vysílání v místě bydliště, a to jak u sousedů, tak na internetových stránkách radiokomunikací nebo na infolince 844 900 001. Pokud je signál v pořádku, může být chyba v anténním příslušenství nebo v zapojení. Závadu v kterémkoliv místě rozvodu od střechy až do televizoru nejlépe vyřeší odborné servisní firmy. Malá pokojová anténa pro digitální příjem nestačí. Aby byl signál v pořádku, je nutná venkovní anténa. Karel Vovesný, Česká televize, Západní Čechy.